Byl jsem na chatě a jak tak sedím, před chatou si čtu. Najednou vidím svého psa, jak přichází a nese v tlamě něco velkého, chlupatého. Spozorním a s hrůzou poznám, že to není jen tak nějaká kořist, ale že zakousl sousedovi psa. Bože, co teď budu dělat? Srdce mi buší jako šílené. Nedá mi to, beru psa a vleču ho domů. Psa důkladně očistím, dám mu sprchu, vyfénuju ho a ještě ho pečlivě vyčešu. Počkám, až se setmí, a pak, pod rouškou tmy, odnesu sousedova mrtvého psa zpět před jeho dveře. Jakmile jsem psa položil, vzal jsem nohy na ramena a utekl. Druhý den, když už byla aféra s mrtvým psem za mnou, jsem si řekl, že si zasloužím trochu relaxu a šel do místní hospody. Sotva jsem se usadil a objednal si limonádu. Otevřely se dveře a kdože to vejde? Můj soused sedne si ke mně a povídá. Jardo, nebudete věřit, co se mi stalo. Před týdnem mi umřel pes, tak jsem ho pohřbil u nás na zahradě. A včera, když jsem vyšel z domu, tak tam leží, umytý a vonavý. Musím se vám k něčemu přiznat, Milane.